Jsme na rekreaci Rohová, dovolené v Tatrách jako tenkrát cestovní kanceláři a ty a jsme na rozcvičce. Pojďte se podívat, jak rekreanti cvičí. Keďže máme taký tanečný krok. Partneri a krůži ve pohyby. Dopredu. Ano, to je rozcvička. A teraz chlapí rukami krůživé pohyby. Krůživé pohyby nevidím. Dobre, je dobré, wow. A teraz poprosím všetkých chlap, aby si stáli. Výborně. Hezké. Aký máme čas? Čas musíš na to. Na izbe číslo 100, keby ste potrebovali.